Vážení přátelé, v poslední době dostávám hodně otázek týkající se očkování proti covidu. A musím říci, že jsou z nich cítit nedůvěra a obavy. Ty příčiny jsou různé. Jsou lidé, kteří odmítají očkování jako takové, někdo se zas podivuje nad rychlostí, s jakou byla vakcína připravena, a v někom pak vzbuzují nedůvěru lidé, kteří se pohybují kolem vlády a jsou spojováni s očkovacím biznesem. Takovou nedůvěru lze chápat. Nechme ale stranou politiku a podívejme se na věc z čistě medicínského hlediska. Očkování je v současné době jediný způsob, jak co nejrychleji epidemii zastavit a jak se vrátit do normálního života. Je to cesta, jak zase normálně chodit do práce, jak se děti dostanou do škol a hlavně způsob, jak před covidem ochránit sebe a především tisíce starších lidí. Z mé profese vím, že očkování může u někoho vyvolat nežádoucí reakci. A nechci to nijak zastírat, ale s pevnou jistotou mohu také potvrdit, že rizika vakcinace jsou mnohem a mnohem menší než nebezpečí spojené se samotným onemocněním. Ve srovnání s covidem totiž vakcína člověku nevezme čich, nemůže mu zničit plíce a hlavně ho nezabije. Naopak, mnoho z nás ochrání před vážnými následky. A ptáte se, kde se bere ta jistota? Očkování zachraňuje lidské životy už více než 200 let. Zastavilo vzteklinu, tuberkulózu, neštovice a další smrtelné nemoci. Vakcína proti covidu byla sice připravena rychle a řadu z vás to znejisťuje, ale podařilo se to díky především výzkumům SARS, celosvětové pozornosti vědců a především prioritě všech institucí. A vakcína byla také bez pochyby řádně odzkoušena. A konečně, slovo našich odborníků je pro mě víc než šířící se dezinformace, které mají za cíl nás společensky a ekonomicky oslabit. Zvažujme rizika, ale také prosím důvěřujme našim lékařům. Vezměme prosím očkování za své, abychom se všichni mohli vrátit zase k normálnímu životu.